Slouží již od roku 1928 a za úkol má spojovat Holešovice a Libeň. Dnes jeden z nejdiskutovanějších pražských mostů. Řeč je o Libeňském mostě. Z důvodu havarijního stavu byl most minulý týden zcela uzavřen. Důvodem jsou nalezené technické závady, spojené pravděpodobně se silnými mrazy. O opravách mostu se ale mluví již dlouhodobě. Výsledek ale prakticky nulový. Navíc se nejedná o první uzavírku mostu. Podobná situace nastala i před 5 lety. Došlo také k zavedení rychlostních omezení pro projíždějící tramvaje. Problémy s technickým stavem mostu se začaly objevovat po povodních v roce 2002, kdy se začalo mluvit o jeho výraznější opravě. Za 20 let se ale situace o moc dál neposunula. Politické vedení Prahy se totiž nemohlo rozhodnout, zda most opraví nebo vystaví repliku. Vzhledem k tristnímu stavu se současné vedení Prahy rozhodlo pro repliku a s tím souhlasí i většina Pražanů. Můj návrh na to, co bylo, buď most zbourat a postavit novej, anebo, že jo, protože to je chráněná památka, investovat do něj, tak upřímně já jsem pro, radši ten most zbourat a postavit novej. Loni v prosinci Rada hlavního města Prahy schválila návrh architekta Petra Teje, který vychází z původního řešení. Stavba by měla začít v roce 2025. Bude se jednat o kompletní rekonstrukci, včetně infrastruktury. Část Libeňského mostu, která je blíže k Palmovce, technická správa komunikací uzavřela minulý čtvrtek. Díky tomu se tak prakticky z minuty na minutu museli začít odklánět 4 denní a později i 1 noční tramvajová linka. To samozřejmě znamenalo plno zmatků a omezení. A jak se dostaneme na druhou stranu? Hele, to se pojedete tady po té lávce dolů, no. Tam jak je ta šipka, no. Tady podél toho domu, no. A tamhle vlastně už vylezete nahoru na ten most. Jo. No, takže jen tenhle úsek, jo? Přesně tak, jenom tohle úsek. Je to prý havarijním stavu. První den byla situace řešena dispečersky. Od následujícího dne pak došlo k zavedení dočasné změny, tedy výluky. Ta se dotýká tramvajové linky číslo 1, 6, 14, 25 a noční linky 94. Ty jsou vedeny odklonem. Náhradní dopravu zajišťuje také linka X1 v trase Palmovka, Libeňský most, Maniny, Tusarova, Dělnická, Maniny, Libeňský most až Palmovka. Náhradou noční tramvaje je linka X94. Opatření platí zatím do odvolání a více informací cestující naleznou na webu dopravního podniku nebo Pražské integrované dopravy. O tom, co bude s mostem dál, začalo diskutovat současné politické vedení Prahy až ve chvíli, kdy je most prakticky na spadnutí. Jako nejpravděpodobnější se jeví varianta, že se most zbourá a nahradí se replikou. Dobře, na tom nejsou ale ani další mosty v Praze, které se již dlouhou dobu neudržují. Michal Makl a redakce Metrobus.